To není zpravodaj, ale já bych zkusil shrnout ten budem. Na minulém jednání zastupitelstva, víte, tady byli zástupci investora, kteří předvedli materiál, který tady prezentovali, se odpovědělo na mnoho dotazů a bylo by vhodné nebo nutné skoro, aby k tomu, k té stavbě bylo, na které vydání územní rozhodnutí bylo vydáno stanovisko městské části. Jde o to, že pokud nebude vydáno, tak stavební řízení by mohlo proběhnout bez tohoto stanoviska, což by nebylo dobré. A je teda potřeba dát dohromady takové stanovisko, které by bylo relevantní pro stavební úřad, aby se jim, neříkám, mohl zabývat, ale aby prostě z toho mohl dát případně tomu stavebníkovi podmínky, anebo třeba přerušit to stavební řízení a podobně. Takže k tomu přišlo pár připomínek. Já bych požádal tedy toho kolik, aby se toho těm připomínek udělal. Pane Šíčkově, já se chci zeptat, té obec je účastníkem toho stavebního řízení. Vy máte informace, ne, pokud by tak nebylo, pokud mám informace, tak zahájeno nebylo a stavebník chce podat žádost o stavební řízení, jakmile budeme mít všechny doklady a nevím, kolik mi chybí, čo, jako neumím říct, určitě od nás nemá teda to stanovisko, takže to by asi bylo jedno z podstatných. V tom, pokud vím, tak se dostali mailem materiály, které jsme drželi někdy koncem května, možná do stavebníka, nebo zástupce stavebníka. To byla hluková studie a dopravně inženýrské informace, to bylo jako si posouzení, mám pocit, že ty dopravně inženýrské opatření tady byly, ty informace kvůli hluku a podobně a dopravnímu zatížení tady byly prezentovány, ale stavebník nám je dlužil a stejně tak dlužil a poslal na úřad, pokud by někdy přelomu května, možná června, i závazné stanovisko silničního správní úřadu k té přípravné dokumentaci pro účely územního řízení. Já jsem si ho z úřadu vypůjčil pro tyto účely, kdyby se někdo chtěl na to podívat nebo zeptat. A poslední informaci jste dostali na pocit teď. Je to tak, teď ta informace, kterou dostal úřad v odpoledních hodinách dnes. A ty mají jednací číslo 720 a 721, nahlédnete. A je to stanovisko zástupce investora, podepsán pan Jan Ševeček a stanovisko, ano, obě dvě, a to byly připomínky adresované městské části od paní Donálkové a od paní Kábelové. Ta vyjádření máte před sebou, nebo můžete se do nich podívat. Já se přiznám, že jsem je zhlédl jenom velmi, velmi stručně, protože jsem je dostal asi před půl druhou hodinou, takže... Já teda můžu doplnit? Prosím? Já jsem ty připomínky nedával jako občan, to byly připomínky za zastupitele. To, dobře, a to je... A já jsem víceméně poslala, aby zastupitelstvo o tom diskutovalo. Ano, dobře. Je to připomínka prostě k té stavbě. Já myslím, že není asi zásadní, jestli to je občan nebo jestli to je člen zastupitelstva. Ty připomínky jsou na rovině. Nemyslím jeden občan ve
versus, že to byla, ne, to byla polovina. Já to chápu, že jakoby řekl jakýsi rovnosti je potřeba mít za to, že kdokoliv může dát ty připomínky a ten stavebník je možný, pokud budete chtít, pro veřejnost je tady přečíst, jestli máte pocit, že to asi dobré. Myslíte ty původní připomínky? Ne, to vysvětlení nebo vysvětlení k těm připomínkám z 25.6., to je z dneška, co přišlo, oni jsou to dva materiály, oba dva. Na panečníku to přišlo ve 3:45, já to nemám. Ano, já vím, že to přišlo ve 3:45. Já jsem to dostal mezi kolem 3:30 do ruky, tištěný podobě. A paní Bláhová to dostala v odpoledních hodinách a okamžitě to nakopírovala pro tyhle účel a rozesílala mailem na poslední chvíli, ale není naší vinou, že to přišlo takhle pozdě. Tak já bych si dovolil teda, jestli máte za to, že by to bylo dobrý přečíst. No, já si myslím, že by tam bylo, že těch připomínek tam bylo víc, nebo respektive ty připomínky podávalo nejenom SFL, ale podávali i občané. A v podstatě k tomu se tady ten pisatel, ten Notland vyjadřoval a bylo to docela, určitě si myslím, že by bylo vhodné je přečíst. Tak já se můžu s někým střídat, protože toho je víc. Takže já bych tady si volil přečíst stanovisko zástupce investora z 25.6. To má číslo 1721.618 a já tady uvedu bez toho, je to připomínka, která byla adresovaná od paní Kábelové. A je tady uvedeno za prvé, pisatelka uvádí, že ze strany investora nebyla zastupitel městské části Lipence doposud poskytnuta dopravní studie. K tomu bylo uvedeno, že uvádí teda ten dotyčný, že dopravní studie, dopravně inženýrské informace byla zpracována firmou EDIP, to je to, co bylo rozesláno snad v únoru 2017. Byla součástí dokumentace, které byly posuzovány vlivy záměru na životní prostředí a dále byla součástí dokumentace pro územní řízení a dotčené orgány státní správy a samosprávy měly možnost se s touto seznámit a vyjádřit k ní své podněty připomínky. To také učinil a investor provedl následně vypořádání. Na veřejném zasedání zastupitelstva 21.5.2018 bylo zástupci investora přislíbeno doložení zastupiteli požadovaných dokumentů i této dopravní studie. Všechny požadované dokumenty byly doručeny do podatelny městské části dne 28.5.2018, což je patrné z přiloženého dokladu. Tady dokonce kopii. Tak. Za druhé, dále ve zaslaném sdělení uváděno, že zástupci investora nemluvili pravdu o reálných dopadech zvýšené dopravy a hluku v ulicích Josefa Houka a Černošická a taktéž jsou uváděny údaje o navýšení dopravy. K tomu investor tvrdí. Investor již pro předešlá řízení zajistil nad rámec povinností ukládaných mu platnou legislativu zpracování hlukové a rozptylové studie pro předpokládaný záměr, a to jak pro fázi výstavby, tak i fázi provozu. To právě proto, aby byl průkazně doložen vliv záměru na jednotlivé složky životního prostředí. Všechny předmětné dokumenty jsou zpracované subjekty autorizovanými pro danou problematiku a dokumenty byly posouzeny ve dvou stavebních řízeních. Žádný orgán státní správy, samosprávní vlastník sítí technické infrastruktury či přímo stavební úřad nespochybnil údaje v těchto dokumentech uvedené. Některými účastníky těchto řízení byly investorovi uloženy podmínky pro další fáze přípravy. Veškeré uložené podmínky investor zapracoval a vypořádal. Za třetí, již na výše uvedeném veřejném jednání investor nabídnul městské části zajištění zpracování a finanční úhradu dopravní studie dopravně inženýrské informace pro zmíněnou komunikaci Černošická mezi ulicemi Pilovická a Odechová. Tato dokumentace by navázala na studii zpracovanou, aktualizovala by sčítání dopravy v předmětném místě a navrhla možná řešení v této části obce. Názor městské části na tuto nabídku investorovi dosud není znám. Závěrem mi, pane starosto, dovolte, končí ten přípis, že součástí investičních záměrů společnosti NG Real Start v Lipencích je mimo jiné rovněž náš závazek vůči městské části a jejím obyvatelům.
v rámci realizace projektu Lipenecký statek druhá etapa zajistit prostor pro dětskou skupinu. Tak to je ten materiál, který byl zaslán na tady paní Nadalové, kde máte ty ostatní, ale už jenom... Pani Nadalová bych tomu asi ráda něco řekla. Můžu? Ano, ano. Mělo tady moje jméno. Pane Čišku, můžu poprosit, mohl byste přečíst to usnesení, na základě kterého byly psány ty připomínky? Přesně. Je tady v dispozici to usnesení? Z minulého zasedání? Ano. Nemám. Já se podívám. Já jsem... Jestli zkus toho najít. Bylo to usnesení číslo 367/2018. Mám to přečíst? Chci to přečíst. Zastupitelstvo městské části Praha-Lipence bere na vědomí, že investor ke stavbě dvě ubytovací zařízení a sportovní klub v ulici Odechová na pozemku parcelním čísle 2267/5 podle územního rozhodnutí z 22.3.2018 číslo jednací 00553218 Praha 16 doloží úřadu městské části stanovisko odboru dopravy městskému úřadu Praha 16 a dopravní studii s vyhodnocením nárůstu dopravy v Černošické ulici. Toto je podmínkou vydání stanoviska městské části Praha Lipence k této stavbě. Ale já si myslela ty připomínky, že občané mají právo psát připomínky. K tomu nebylo usnesení? Bylo. Že nemají právo. Že mají. Tam se proto, že já jsem si to vyložila tak, že občané mají právo napsat svoje připomínky městskému úřadu Praha-Lipence. Nechápu, že se tyto připomínky byly zaslány investorovi, někomu jinému, než byly adresovány. Nechápu, že někdo jiný, komu nebyly adresovány, odpovídá na moje připomínky, aniž by mě obeslal. Takže nezlobte se, považuji to, co jste tady přečet, považuji za absolutně bezpředmětné. A navíc, nevím, jestli jsem dávala pozor úplně, ale na začátku, myslím, Natlant tvrdí, že studii dodal a na konci slibuje, že ji udělá. Tak tomu taky nerozumím. No, já si nedovedu představit, že by městská část, ať je to dokonal, dostal nějaké požadavky a připomínky ke stavbě, které může zodpovědět relevantně a kvalifikovaně jen ten stavební, protože ten o tom ví a může vysvětlit tedy ty jednotlivé námitky a připomínky, prostě k té stavbě. Je to standardní postup, je, že když nějaký účastník řízení má připomínky k dokumentaci stavby, k jakékoliv, když budu já stavět a s můj sousedem připomínky, tak logicky ty připomínky já vezmu toho souseda, ne? A dám je tomu projektantovi, aby je vypořádal, protože to je ten, který přece se tím musí zabývat po odborné stránce. Já s váma souhlasím naprosto.
jenomže já nejsem účastník stavby, já jsem občan Lipenců, kterého vedení městské části vyzvalo, aby když se mu něco nelíbí, aby mu to sdělilo. Já jsem to sdělila vedení městské části Praha-Lipence. Mně nejde o to, že bych se styděla za to, že se to dozvěděl na tlam. Mně prostě přijde, slušně řečeno, zvláštní, že se to na tlam doví a já o tom nevím. Nezlobte se na mě. Já teda přesně rozumím tomu, jako ten, co paní Kábelová říct, protože já jsem tím teda taky zaskočena. Protože tady byla výzva, aby se posílaly připomínky městskému úřadu. Není kam spěchat, protože stavební řízení jako nebylo zahájeno. Ani stavební o něj nepožádal. Takže je dost času tyto připomínky shromažďovat, debatovat o nich na zastupitelstvu. A já teda jako nerozumím tomu, že já jsem poslala něco jako připomínky, aby to měli všichni zastupitelé. A bylo to teda myšleno pouze pro zastupitele, aby jsme to tady mohli rozebrat. A vy moje připomínky s mým jménem řeknete, že občanka Michála Dohnálková tady posílá tyhle připomínky. Já si myslím, že i pro toho investora hraje roli, jestli to pošle jeden občan, nebo jestli je to názor poloviny zastupitelstva. Takže já tomu sama nerozumím, proč jim to posíláte. Navíc jejich vyjádření nám pošlete ještě čtvrt hodiny před zastupitelstvem. Takže to ani nemělo význam. I kdyby jsme tady o tom mluvili a vy jste to poslal potom k vyjádření, tak to by nic by se neurychlilo tím. Takže já ne, taky tomu nerozumím. Jestliže něco dostaneme, já řeknu na poslední chvíli, tak to nemůžeme poslat 3 dny předem. Jako jestli tohle je málo pochopení, prosím. Jestli si myslíte, připomínky, bych řekl, se nemají, že bychom je měli tedy ty připomínky nebo dotazy, které mají jakýkoliv občan, bude mít v jaké stavbě, my bychom si měli přetransformovat svým jazykem a pak je dnes investorovi nebo je vzít a požádat toho investora přímo, aby tomu nám řekl své. To, že si na to udělá zastupitelstvo nebo kdokoliv nějaký názor i na ty odpovědi, to je další rovina přece. Pane Čížku, obě dámy vám chtějí připomenout to minulé zastupitelstvo, kde vy konkrétně jste se dožadoval toho, aby jsme na místo na obvyklého postupu v uvozovkách, že se svýma připomínkama přijdeme za minutu 12 s otvíráním dveří příštího zastupitelstva. A jsme tentokrát všechny ty připomínky, které nás napadnou, poslali předem úřadu městské části, aby jsme až je shromáždíme, se společně nad nimi mohli zamyslet a zaujmout tím nějaké stanovisko. To byl výslovný a jednoznačný povel, co máme udělat. A vy se teď tady tváříte, jakože to vlastně vůbec tak není. Jako pocit nás zastupitelů je, že my jsme teda jako tak jako postupně řekli, co se nám nezdá, někteří občané řekli, co se nám nezdá, a místo toho, aby jsme dostali příležitost to nějakým způsobem probrat v tom kruhu zastupitelů i občanů, přišlo i tentokrát rekordní množství, tak vy jste je prostě sebrali a poslali jste je tomu na tlan. Ne, abyste s těma občanama a se zastupitelama debatovali, jestli třeba některé nejsou liché, jestli třeba na některé ty naše připomínky už dávno ten na tlan ty svoje odpovědi nám nedal a jestli ty jeho odpovědi jsou, jestli je třeba jenom špatně nečteme, jestli za nima nevidíme něco, co tam není, ne? Vy jste nás, když to řeknu česky, rovnou jako prásknu, zejména paní Dohnálkovou, tomu na tlandu, dal mu příležitost se k tomu opět vágně nějakým způsobem vyjádřit a uzavřít to slovy, že je všechno vypořádáno. A to se nám nezdá vůbec fér. Já jsem přece netvrdil, že je to vypořádáno. Já jsem se jenom to tvrdí na tlan v těch svých odpovědích. Já taky neříkám, že vy tvrdíte, že je to vypořádáno. Já jsem se zeptal, jestli je dobré, abychom tady přečetli ty jednotlivé připomínky a ty reakce toho investora. Bylo řečeno, ano, bylo by to dobré, a když to přečtu, tak mě vynadáte. Já to vydržím, jako nemyslete si, že se zhroutím z toho. Já nemluvím o tom, jestli je tady potřeba přečíst nebo ne. Jestliže mi tady je připomínka nějaká, a ten naplán, ten investor na to nějak reaguje, tak my můžeme souhlasit s tím jeho stanoviskem. A nebo nemusíme, můžeme říct ano,
možná je z části má pravdu, z části třeba ne, anebo vůbec ne. Tak já vám to vysvětlím ještě jednou polopaticky. Jestliže se doma s manželkou domluvíme, že se příští týden poradíme, jak budeme postupovat vůči sousedovi, a moje manželka místo toho, aby ty připomínky shromáždila, aby jsme se o nich mohli pobavit, je pošle tomu sousedovi, aby byl dobře připraven, jako když to řeknu, je odrazit, protože mě se třeba jako, mám na to třeba jiný názor, než na to má ta moje manželka, tak je to trošku něco jiného, než když se na to prostě sejdeme, doma to probereme a pak jdeme společně s rukama, jako společnýma se s tím sousedem kompromisně dohodnout, co po něm chcete. Chápete, co se vám snažím říct? To chyba a budeme to příště, že už to se u nás, že budeme to dál. Já bych nerad, aby potom jiný člen zastupitelstva říkal, že něco tajíme. To se tady stalo, že tajíme něco a když se teda, ono to přestává být legrace v momentě, když se to dostává do osobní roviny. Já si myslím, že tady nám by mělo jít, abychom dali dohromady nějaké relevantní stanovisko pro toho investora, respektive pro stavební úřad. A nerad bych, aby stavební úřad zahájil stavební řízení. My jsme k tomu nedali to stanovisko. A stavební úřad, a potom jsme se dostali do pozice, když stavební povolení bude vydáno a my se v té lhůtě, možné lhůtě, budeme odvolávat proti tomu stavebnímu řízení. Mně to připadá jako špatně tohleto. Ale máte-li jiný názor, tak to můžete se ujmout toho, jak si je, koordinace těch připomínek a shromažďování a formulace toho stanoviska. Já budu rád, když to někdo udělá, protože je to práce nejvděčná a nepříjemná. Můžu paní Tvrdá, já zkusím být rychle, já jsem taky hodně upovídaný jako pan Číže. My to o sobě víme. Já jsem tady seděl a jenom jako pocity, postřehy starého chlapa, trošku novináře, ty dva pánové byly špatný. Ta komunikace mezi váma a takový, když už jako tady kolikrát letělo, že až tady pan starosta řekl, ale to teda takhle ne, že jsme se dohodli, byla zvláštní. Já jenom tady chci podpořit ten názor dam a tamhle pana na levém křídle, že bych jako očekával jako občan a jako člen tady toho týmu týhletý nádherný obce, že vy budete za ní kopat. Já mám pocit, že vy za ní jakoby v této fázi nekopete, protože normálně z jiných příběhů života a každý něco děláme, nějak si to ty lidi nejdřív jako vyříkají, ošahají, od toho jste zastupitelstvo. A vy už to mám takový pocit jako s nima nějak, teď na vás nechci podezírat, že tam budete mít čko od nich, že jo, a to bychom se dostali daleko, jako oni tady říkají, že to bude sportovní klub, jaký klub, to prostě tohle jste vůbec nemohli jako dopustit, aby i to názvo sloví. Tak jenom jako se pléduju za to, co tady zaznělo, že zastupitelstvo je od toho, aby si to vyčistilo, dalo svodku, vysvětlilo a pak to někde prezentovalo, jako jak tady říkala dáma, jako nějaký většinový stanovisko, jako dál k těm pomikům architektům a tomu nadplandu. Tak jenom dovolte tenhle takový jako vstup od srdce a ne tak fundovat. Já jenom čekám, kde nás začnete napadat, že máme permanentku na jízdu na koních, protože v Dolních Černošicích je to ne, to ne. 50-60 koní denně tam třikrát jezdíte, jich mají kalky a ta doprava zatím nikoho netrkla, ale možná, že je to taky téma. Paní Tvrdá? Tak já bych se vrátila teda k té dopravní studii a k její neexistenci nebo existenci. Ta dopravní studie skutečně existovala, ale my jsme ji na minulý zastupitelstvo bohužel neměli k dispozici, proto jsme v tom usnesení požadovali její doplnění. K tomu doplnění, tou dopravní studií došlo k němu dodatečně v průběhu mezi minulým zastupitelstvem a tímhle zastupitelstvem. Ta studie je z mého pohledu malinko diskutabilní, protože skutečně zohledňuje, a já jsem se doslovně na minulém zastupitelstvu ptala pana Škůrka, zda je vypracována dopravní studie, která by se týkala čistě jenom těch dvou ubytovacích zařízení, těch hotelů. On mi doslovně odpověděl, že není, protože ta dopravní studie, která je vypracována, tak je vypracována souhrná a vlastně patří jak ke statku, je tam zpracováván statek, jsou tam zpracovávány vilas,
A pak tam je zpracovávány ty dvě ubytovací zařízení. Já, když jsem tu dopravní studii četla, tak teda mi z ní vyplývají dvě věci. Jedna věc je, že to dopravní zatížení, které jsem tím chtěla zjistit a které mě zajímalo, bylo, jak vysoký ten nárůst té dopravy je vlastně z každé té, nebo speciálně z té akce dvě ubytovací zařízení. Zjistila jsem, že ten nárůst dopravy stavbou hotelů je vyšší než součet nárůstu dopravy ze statku a z vilas, což bylo pro mě taková jako indicie k tomu, jak se k tomu dál stavět a jak se s tím dál nakládat. A další taková věc, která mě na tom zaujala, bylo, že v té studii není vyhodnocováno, zda se jedná o studii s prodlouženým golfovým hřištěm nebo bez golfového hřiště. Myslím si, že to je docela zásadní rozdíl, protože ve chvíli, kdy vlastně bychom tady měli jenom dva hotely, kam by ty lidi se přijeli ubytovat a chtěli by si zahrát ten golf, a kvůli tomu by jeli jednou na Zbraslav, tam by si zahráli zpátky na oběd, zase zpátky na Zbraslav, zase na večeři nebo prostě podobným způsobem, tak to dopravní zatížení je výrazně vyšší než ve chvíli, pokud by Natlant ten golf skutečně prodloužil. Tohle třeba byla věc, na kterou bych se já ráda osobně zeptala pana Špůrka, která vlastně z těch dvou poloh je v té studii zpracovávána. Zda teda bez golfu, anebo s golfem. To je jedna věc. Další věc, která zazněla v tom usnesení, které tady bylo citováno a které bylo podmínkou pro vydání toho usnesení úřadu, nebo stanoviska úřadu, je to, že bychom chtěli znát vyjádření odboru dopravy. Ten odbor dopravy, zastoupený panem Martínkem v Radotíně, se k tomu územnímu souhlasu skutečně vyjádřil a byly v něm obsaženy některé podmínky. Já jsem se minule pana Štruka, zástupce Natlandu, ptala, které že to podmínky vlastně jsou, které ty připomínky tam ten odbor dopravy měl. A on některé vyjmenoval, něco ve smyslu zrcadlo, nedostatečná šířka silnice a tak podobně. A slíbil, že teda tyhle ty připomínky toho odboru dopravy, které já jsem tam nebyla schopná nalézt v tom územním stanovisku, ačkoliv jsem ho prošla, takže dodá. Pak jsem teda, abych to ještě dovysvětlila, zpětně jsem dohledávala v tom stanovisku, nebo teda v tom územním rozhodnutí jsem dohledávala, zda tam je to stanovisko dopravy jako dotčeného orgánu skutečně zohledněno. A ono tam je uvedeno v jedné řádce, kde je napsáno pod nějakým správným spisovým číslem, že se pan Martínek skutečně vyjádřil. Bohužel je tam teda uvedena nikoli značka OD jako odbor dopravy, ale OŽP, což je odbor životního prostředí. A protože já jsem ty připomínky jsou uvedeny pouze v nějaké jako vedlejší dokumentaci, kterou jsem k dispozici neměla, tak jsem vycházela z toho, že tam v tom usnesení, v tom územním rozhodnutí skutečně nejsou. A teď, abych se dostala k tomu, proč mi na tom tak záleželo, co je vlastně těmi podmínkami. Podmínkami, které pan Martínek nebo odbor dopravy jako takový stanovil, bylo, že pokud chce Natlant stavět dvě ubytovací zařízení, tak by měl v první řadě zajistit bezpečnost křižovatky Oddechová Černošická. Tahle křižovatka je špatná, není přehledná a ve chvíli, kdyby se tam navýšilo množství dopravy, tak by se stala víceméně nebezpečnou. Proto odbor dopravy tohleto požadoval. Zároveň, když jsem pročítala ještě tu dokumentaci, kterou jsem měla k dispozici na to minulé jednání, tak jsem tam narazila na technickou zprávu,
kde bylo nejmenovitě zaznamenáno, co, které připomínky byly vypořádány. Připomínka odboru dopravy se tam rozhodně nevyskytovala. Žádná, sebe menší. Takže, abych k tomu dodala současné informace, tak začaly jednání mezi panem Martínkem a panem Škůrkem, nebo ergo teda Natlandem. A Natland skutečně tu už podal několikátý návrh na to, jak by ta křižovatka mohla vypadat. A teď to vypadá, že by ta křižovatka už mohla být ve formě, která by byla pro odbor dopravy přijatelná a měla by být projednávaná s policií. To byla jedna připomínka odboru dopravy. A ta druhá, poměrně zásadní připomínka odboru dopravy zněla, že dvě ubytovací zařízení by se měly koordinovat a měly by se postavit současně s prodloužením golfového hřiště. Protože přesně tak, jak jsem mluvila o tom, že vlastně ve chvíli, kdy tady budou dva hotely, tak dojde k výrazně vyššímu nárůstu dopravy, než ve chvíli, kdy tady bude k tomu i golfové hřiště, tak právě proto si to odbor dopravy vlastně podmínil tím, že teda by chtěl, aby tyhle ty dvě stavby byly souběžně koordinovány. Golf a ty dva hotely. Otázka je, z mého pohledu je to docela zajímavá otázka, protože minule jsem se ptala pana Škůrka, jak to vypadá vlastně s golfovým hřištěm a s jeho prodloužením. A on říkal, že je to ve fázi studie a že tam dochází k problémům, které jsou pro ně poměrně těžko vypořádatelné. Jedním z těch problémů je vynětí zemědělské půdy ze zemědělského půdního fondu, ke kterému by tam muselo dojít. Protože sám pan Škůrek říkal, že je tam bonita půdy 1-2, to znamená vysoká kvalita půdy. Tudíž za to vynětí by musel Natland zaplatit vysokou částku za to, aby vlastně tu půdu mohl nějakým způsobem v podstatě bych řekla znehodnotit nebo využít nějakým jiným způsobem. Další takovou problematickou věcí, na kterou Natland narazil na tomhle území, je druhý ochranný pásmo vodního stupně, kde platí určité podmínky hospodaření a není úplně jednoduché tyto podmínky obejít. A protože golf je svým, ono to vypadá jako krásná zelená travička, ale protože to, aby se tam udržela jenom ta krásná zelená travička a nic jiného, tak se do té půdy musí nasypat spoustu pesticidů, herbicidů, fungicidů a dalších cidů a dalších věcí, které jsou v podstatě srovnatelné minimálně se zemědělským hospodařením. Takže není úplně jednoduché vytvořit golf právě na takovém území, kde je druhé ochranné pásmo vodního zdroje. Přesně tohle, co jsem vyjmenovala, tak byl také důvod, proč celý golf byl tady z tohoto druhého ochranného pásma před lety vyňat. Protože když se podíváte na vodohospodářskou mapu, tak zatímco dřív bylo to druhé ochranné pásmo vodního zdroje kolem vlastně celé školy nebo za ní, přes Obilní, podél Berounky až dál na Zbraslav, tak když se podíváte na současnou mapu, tak to pásmo toho vodního zdroje končí u Obilní, pak je tam výkus na golf a pokračuje to dál na Zbraslav. Takže je otázka, zda my tady chceme golf, zda tady chceme ubytovací zařízení a za jakých podmínek je tady chceme. V každém případě vím, že odbor dopravy nevydá své stanovisko a odbor dopravy a jeho stanovisko je výrazně důležitější než naše stanovisko, protože odbor dopravy je dotčený orgán. Jeho stanovisko musí být zahrnuto v tom vyjádření nebo v tom
buď v tom územním rozhodnutí, anebo potom v tom stavebním povolení. Tam mimochodem došlo zase k dalšímu nedostatku, kdy on je tam sice, nebo sice je tam zmíněno to vyjádření toho odboru, jakože pod nějakou spisovou značkou bylo provedeno, ale už tam není taxativně už tam nejsou taxativně vyjmenovány ty podmínky, které vlastně ten odbor dopravy stanovil. A to je v podstatě protiprávní stav, kdy teda tam by v rámci toho souhlasného územního stanoviska by měly být ale striktně vyjmenovány podmínky, které by ten stavebník měl splnit. Měly by být vyjmenovány tam doslovně a taxativně, což nejsou. Takže v našem ten odbor dopravy, pokud se k tomu vyjádří, tak mám informace, že se k tomu vyjádří až ve chvíli, kdy bude mít nějaké zprávy o tom, že se plní zároveň také ta jeho druhá podmínka. To znamená, protože první zásadní podmínka už je relativně splněna, to je ta Černošická ulice s Oddechovou, ta křižovatka. A druhou tou podmínkou je to napojení toho golfu vlastně s těma hotelama. Takže a protože golf je ještě ve fázi studie, ale podle pana Škůrka, co vím, tak už pracují na nějaké legalizaci nebo na nějakém dalším postupu a chtěli by si zažádat o nějakou další fázi, tak teprve až ve chvíli, kdy bude jisté, že je možné tady tyhle ty dvě věci skoordinovat, ty dvě stavby, tak odbor dopravy jako dotčený orgán vydá své závazné stanovisko a na základě toho vlastně to řízení poběží dál. Takže my v podstatě, tak jako jsme si to podmínili na minulém zastupitelstvu stanoviskem odboru dopravy, které jsme neznali, protože nikde nebylo doloženo, tak bychom si to mohli tentokrát podmínit úplně stejně v tom svém vyjádření, že vydáme svoje stanovisko až ve chvíli, kdy nás seznámí se svým stanoviskem odbor dopravy, protože pro nás, aspoň z mého pohledu, je to poměrně zásadní stanovisko, co se týče navýšení nebo nenavýšení té dopravy, která tady je. Pokud vím, tak odbor dopravy má výhrady také ke kapacitě a k bezpečnosti toho, jak tady ten provoz probíhá. Jedná se zejména o místo u školy v rámci toho esíčka, protože tam je to vysloveně nebezpečné. Já teda nevím, jak kdo, já když tam jedu, tak jedu krokem a rozhlížím se všude možně a nedej bože, když vedle mě jdou po chodníku jedno nebo dvě děti, tak se vyloženě třesu, jestli mi některý z nich spadne pod ty kola nebo ne. Takže tam, pokud by se ta doprava měla navyšovat ještě, jakože už se nám teď navýší rozhodně statkem, rozhodně se nám navýší vlas, protože tyto dvě akce už jsou ve fázi povoleného stavebního povolení, to znamená, že a už se staví, jak si všichni všimli, tak si nemyslím úplně, že bychom jenom tak měli vydat nějaké stanovisko bez toho, že bychom to důkladně zvážili, jaké to stanovisko vlastně vydávat. Tam vím, že by se snad Natlamp měl podílet také na tom řešení právě tady téhleté kritické nebo tohohle kritického místa, protože odbor dopravy by byl vcelku rád, aby se to tam nějakým způsobem vyřešilo. Takže v podstatě to bylo asi za mě jenom k tomu, abyste se zorientovali v těch dopravních studiích a v tom. Ještě bych chtěla jenom dodat k té dopravní studii, že nebyla vydaná žádná dopravní studie, a to si myslím, že by bylo taky vhodné, kterou by nechala zpracovat městská část. Protože tu dopravní studii, kterou máme vypracovanou, tak ta je zpracovaná pouze tím stavebníkem a zcela jistě by mohla být nějakým způsobem, nebo mohla by být nějakým způsobem ovlivněna. A bylo by fajn, kdybychom měli k dispozici dopravní studii, která by nám vyhodnotila současný stav dopravy. Abychom věděli, zda ta kapacita těch Lipenců je naplněná, anebo jestli má ještě nějaké rezervy, k
kde by, kam bychom mohli potom, nebo díky některým bychom mohli potom stavět dál. Tak tolik za mě a to je v podstatě můj návrh tady k tomuhletomu bodu, jak se postavit k tomu vyjádření, zda vydat souhlasné nebo nesouhlasné stanovisko. To znamená, že já bych navrhovala, abychom v tuto chvíli stanovisko nevydávali a opět své stanovisko podmínili vydáním toho stanoviska odboru dopravy ke stavebnímu povolení, protože ten ho vydat musí. A zároveň, abychom si teda pořídili dopravní studii, která by nám vyhodnotila současný stav dopravy a nezávislou studii, která by nám napověděla, zda teda máme nějakou kapacitu ke stavění, nemáme nějakou kapacitu a tak podobně. Takže to je za mě. Děkuji, bylo to poněkud zdlouhé, ale s tím zájemem se to nebylo zdlouhé, to bylo věcné. Občané jsou nadšení. Jsme nadšení, my nevidíme tolik těch dokladů, jako vidíte ty, a těch dokumentů, jako vidíte vy, jako asi všichni zastupitelé, takže já musím říct teda za sebe a asi i za ostatní, že já jsem ráda, že to paní Tvrdá takhle rozebrala, protože jinak bych to jako nepochopila. Já jsem rád, že zastupitelů se věnuje jednomu tématu, protože my to musíme pojmout všechno, jak říkáte. Takže v podstatě tenhle bod bychom asi měli uzavřít s tím, že náš souhlas bude samozřejmě podmíněn. Co k tomu lze říct, současně platný územní plán počítá s nějakým vrcholným stavem Lipenců kolem 6,5 tisíce obyvatel. Což asi nikdo nechceme, bylo by to celá děsivé, ta infrastruktura to samozřejmě nemůže pojmout. Ta doprava už vůbec ne. Bohužel to je nešťastné, že tyhle ty činnosti se odehrávají na druhém konci městské části. To dopravní řešení je v podstatě v současnosti platný jediný, a to je ta ulice Obvodová. To má být investice samozřejmě hlavního města. To asi nebude už o milionech, ale možná i o nějaký miliardy, protože to má být páteřní komunikace. Samozřejmě, že sem do toho nechce. Ten stav tady vidějí, ale všichni asi víme nebo tušíme, jak dneska funguje magistrát. Můžeme se těšit na příští volební období. Nicméně tedy pokud se investor vypořádá se všemi úskalíme, že tak my zase už těžko budeme hledat důvod, ať je to jakýkoliv investor, nemusí to ale konkrétního. Tak v podstatě jako volní zástupci se dočkáme jedině nějakých soudních jednání, proč teda brzdíme tyhle ty aktivity. Samozřejmě teď se nějakým způsobem dohodneme na tom, jak budeme postupovat dál. Jak to vypořádáme s tohle konkrétní věcí? Tady, jestli já můžu k tomu, já jsem nenavrhovala, že by Lipence v současné chvíli dávalo stanovisko souhlasné s podmínkami, ale navrhovala jsem, abychom stanovisko nevydávali a abychom si to podmínili získáním právě těch skladových informací. Jsem pochopila, je to v pořádku. Ano, a vyjádřila jsem to trošku jinak, tak jsem jenom to doplnila. A pak bych ještě doplnila obvodovou komunikaci. Byla jsem teďka na školení, které se týkaly MPP metropolitního plánu, který se připravuje a který vstoupí v platnost v nejbližších letech, nebo měl by vstoupit v nejbližších letech v platnost 2022 zhruba by to měl být rok, nebo 2023 možná. A tam jsem se bavila s paní, která ten metropolitní plán přímo připravovala a měla jsem s ní zhruba hodinovou diskuzi na téma Lipenců. A ona říkala, že Obvodová ulice v tom metropolitním plánu není zakreslena jako páteřní komunikace. Rozhodně není na úrovni
ani Josefa Houtka, ani Jovišské, ale v podstatě ta část, která by měla být vedena kolem hřiště směrem nahoru na Jílovišskou, případně napojená na Strakonickou, tak by to měla být, ale je zakreslena v současné chvíli v metropolitním plánu, jenom jako v podstatě dílčí komunikace Lipenecká. Protože už tam existuje, v současné chvíli v těch místech existuje značná zástavba, která tomu v podstatě jako už brání, aby tam mohlo vzniknout to, co tam bylo původně úplně plánováno a naprojektováno. A pokud se člověk podívá na tu druhou část obvodové, která z mého pohledu by možná byla smysluplnější, tak ta je přes Gol. A tak ta tam v metropolitním plánu není zanesena vůbec, stejně tak jako není zanesena ani v současném platném územním plánu. A v podstatě vypadla. Jo, pro nás by třeba tahle ta komunikace, která by byla vedená pro golf, tak by mohla nahradit nebo mohla by ulehčit komunikaci Josefa Houtka, mohla by nám pomoct vyřešit to místo toho esíčka u školy a mohla by nám tu celou dopravu jako trošičku zjednodušit. Bohužel tam není a k tomu bych se potom, jo, ale na tyhle